Zdravím vás, Maxi tipáci. Nedaří se mi poradit vám dobrý tipy, ale nedá se nic dělat, musíme jít dál. Rozhodl jsem se vybrat utkání Lišky versus Kanonýři. Těším se na to moc, protože sice mají oba dva negativní skóre, ale mají ho vysoký, to znamená, že góly dávat umíjou. Samozřejmě Lišky doma, věřím, že to zvládnou, hlavně směrem dopředu. Ale na druhou stranu je to Arsenal proti ním, to je těžký soupeř. Takže oba dva mají 0 bodů, oba dva budou chtít hrát dopředu a myslím si, že oba dva budou střílet branky. Můj tip na tohle utkání je 2-2. Můj oblíbený tip, protože když je 2-2, tak je to vždycky dobrý zápas. A myslím si, že bude dokonce i pokutový kop. Doufám, že mi konečně to vyjde a že si podle mě vsadíte. Zdarec, Mercedes.